Virus označujeme nebuněčnou částici. Ona nesplňuje úplně všechny vlastnosti organismu. Neroste, nedokáže se množit sama, nemá samotný metabolismus. Vždycky potřebuje se dostat do buňky, může to být i bakterie, může to být samozřejmě lidská buňka a to jí umožní to vlastní množení. Ten virus má nějaké funkce jako organismus, takže má třeba proteinový obal a uvnitř je genetická informace. Může mít také ještě obálku, která je z tuku, z proteinů. Rozeznáváme samozřejmě několik druhů virů, které třídíme podle jejich genetické informace. Ty viry jsou opravdu malé, třeba 30 nanometrů, ale už známe i velké viry, které můžou mít až mikrometr a půl. Taková klasická bakterie je vlastně asi 2 mikrometry, třeba E. coli. Ty viry jsou většinou aspoň 10krát až 20krát menší. Obří viry, mimiviry, ty mají až mikrometr, takže už se blíží k té velikosti těch bakterií. Viry studujeme hlavně proto, že způsobují lidské nemoci, ať to může být od obyčejné rýmy nebo po pravé neštovice, epidemie, kterou zapříčinil virus, který patří mezi koronaviry, říkáme mu SARS koronavirus 2, který způsobuje nemoc, které říkáme COVID-19. Má asi 100 nanometrů, je to RNA virus, takže genom je RNA. Dostává se hlavně do buněk v dýchacím traktu a způsobuje celou řadu onemocnění, které teda komplexně říkáme COVID-19. Nejčastěji je to aerosolem, takže malými kapénkami. Hlavně jsou to kapénky v rozměru 1 až 5 mikrometrů, které vlastně jsou nejúčinnější, jelikož vydrží v tom vzduchu delší dobu. Ty ostatní vlastně pak často spadnou dolů a jsou na povrchu. Samozřejmě i z povrchu se člověk může nakazit, ne tím, že by se to jen dotknul rukou, ale pak se dotkne vlastně nějaké sliznice, takže si třeba prvne oči, anebo se dostane do úst. Nejčastěji je to teda vlastně s tím dechnutím nosem a pak se vlastně může dostat až na plicní epitel, který vlastně představuje tzv. Primární místo, kam ten virus vniká a pomocí receptorů na těch buňkách AC2 pak vniká vlastně do té buňky. Je samozřejmě naše snaha si chránit všechny přístupy, kam ten aerosol může vstoupit. A samozřejmě primárně je to nos a ústa. Proto ta rouška, i když nám působí spoustu nepříjemností, má smysl nosit. Samozřejmě bylo ukázáno, že velmi účinná je na těch osobách, co vlastně jsou pozitivní, takže ten virus sobě mají. Tak je mnohem účinnější to chránit, vlastně mít roušku ty lidi, co jsou vlastně nakažení. Však víme, že ten virus se chová i asymptomaticky, že vlastně ty lidé nevědí, že jsou nakažení. Tak právě proto je opravdu lepší, že ty roušky máme všichni, takže samozřejmě to riziko toho přenosu se snižuje. Byly ukázány i jasné pokusy třeba na křečkách, tak samozřejmě na lidech tady to pokusy nemůžeme dělat. Nejúčinnější se samozřejmě ukázalo, jak ty křečkové, kteří už jsou infikovaní, tak ty křečkové, kteří ještě nejsou infikovaní, jsou vlastně chránění. Ten pokus nebyl dělán tak, že bychom na ty křečky dali roušky, ale na tu klec se prostě potáhla rouška, kdy byli v kontaktu s tou druhou klecí a ukázalo se, že ten pokles je opravdu až asi na 16%, když obě dvě ty klece mají roušky. Samozřejmě nic není 100%, takže samozřejmě proto tomu musíme i přistupovat tím fyzickým distancováním, dodržování rozestupů a samozřejmě hygienou. Jelikož ten další možnost toho přenosu je, jak jsem už předeslal, že se dotkneme nějakého povrchu, který byl kontaminován nějakým sekretem, který obsahuje ten virus. Tento přenos ale je minoritnější, je tak mezi něco 1/3 až 15%. Účinnost roušek se vlastně stanovuje podle schopnosti filtrovat částice 0,3 mikrometru.
Když máme milimetr, tak 1 mikrometr na tisícina, tak ještě třetina toho tisíciny, takže to jsou opravdu ty malé částečky a podle toho vlastně stanovíme, kolik procent se odfiltruje. Takže třeba obyčejná chirurgická rouška zadrží asi 80% těchto částic. K ní se blíží takové ty bavlněné roušky, samozřejmě tam závisí na různém druhu, ale je to většinou méně než těch 80%. Také samozřejmě závisí, jak ta rouška, jestli ji nepoužíváme celý den, minimálně jednou za 4 hodiny určitě, samozřejmě jak bude vlhká, tak by se měla vyměnit okamžitě. Pak máme respirátory, které značíme zkratkou FFP2. Ty už dokážou odfiltrovat 94% částic. Pak jsou nějaké roušky, které značíme N95, ty už to naznačují 95%. FFP3, ty už dokáží odfiltrovat 99,95% částic a pak existují N100. To není 100%, ale je to opravdu asi 99,97% odfiltrováno těch malých částic. A ty nás zajímají nejvíce, protože v těch se můžou právě udržovat ty viry a dokážou v tom vzduchu vydržet po určitou dobu, než spadnou teda na povrch nebo na zem. Určitě existoval mezidruhový přenos z začátku, kdy nejspíše z netopíru, anebo mohl tam být i další mezihostitel, se dostal vlastně ten virus mezi lidi a opravdu velmi účinně teďka vidíme, že se dokáže šířit mnohem lépe než ty předchozí první SARS koronavirus, nebo existuje i MERS koronavirus. Ty se opravdu nešíří velmi účinně, tento se opravdu dokáže šířit účinně. A bohužel se bojíme, že jak se přenesl z nějakého mezihostitele na nás, tak my můžeme zase zpátky to přenést na jiné hostitele. Co vidíme zatím z pokusů, tak velmi účinně se přenáší na kočkovité šelmy, ale i na norky. Nevíme, jestli i další zvířata, hlavně ty, co teda přicházíme do kontaktu, domácí zvířata, jestli nějaký další nebudou vlastně schopni se účinně infikovat. Teďka rozlišujeme už 7 koronavirů, kteří dokáží napadat člověka. 4 jsou vlastně s námi už desítky let a vlastně nezpůsobují nějaké významné onemocnění u zdravého člověka. Máme tady opravdu už vlastně 2 koronaviry, které jsme se s nimi už setkali. První byl 2002-2003 SARS koronavirus 1 a 2012 je tzv. MERS koronavirus. Ty se odlišují tím, že sice byly více letálnější, takže ta smrtnost byla vyšší, avšak velmi neúčinně se přenášely z člověka na člověka. To je ten vlastně největší rozdíl, že tento virus, ten SARS koronavirus 2, se opravdu velmi účinně přenáší mezi lidmi. A bohužel se přenáší už v asymptomatické fázi. Nevíme, ani oni to nevědí, že jsou nakažený. A už asi tak 2 dny před začátkem symptomů mají skoro nejvíce toho viru v sobě. Jak už začíná symptomy, tak to samozřejmě to tělo něco dělá, zvyšuje teplotu, imunitní systém začíná pracovat, takže se už ta virová nálož zmenšuje. Ale bohužel předtím ten člověk dokáže nakazit spoustu lidí nevědomky. Taky jsou nějaké osoby, které naznačujeme, že to jsou super přenašeči. Pak samozřejmě je ideální prostor, kde je spousta lidí na jednom místě, koncerty, kde vlastně je hluk, lidi musí na sebe křičet, aby si něco řekli, takže ten aerosol, co vytvoří, je ho mnohem víc a to letí na delší vzdálenost. Takže to je asi ten úplně ten největší rozdíl, že tento virus se opravdu šíří velmi jednoduše. Aby se mohl SARS koronavirus 2 množit, nebo i vlastně jakýkoliv virus množit, musí se dostat nejdříve do buňky, která poskytne veškerý aparát k tomu, aby se mohl množit. Ten přenos
je mnohem účinnější, když jsou dobré atmosférické podmínky. Ideálně nejvíce přenáší, když je člověk v blízkém kontaktu s dalším člověkem, který je nakažen, a ty aerosolové kapénky se dostávají k němu napřímo, ale ty nejmenší můžou chvilku zůstávat ve vzduchu a pak záleží, jestli ten vzduch je suchý, protože suchý vzduch, vlastně, což je hlavně třeba v zimních měsících, umožní malému aerosolu zůstat v tom vzduchu déle. Naopak, když je velká vlhkost, tak to vlastně stáhne mnohem jednodušeji na zem. Virus má rád zase nějakou vlhkost, aby vlastně udržel vlastně svou membránu intaktní. Když virus vyschne, tak se zničí. Jak vlastně můžeme zamezit dále šíření toho SARS koronavirus 2, je účinnou dezinfekcí jak různých povrchů, tak vlastně samozřejmě nejvíc rukou. Jelikož ten virus obsahuje obálku, která se skládá z lipidů, tedy z tuků a proteinů, tak velmi účinně fungují i obyčejné vlastně alkoholové přípravky, ať je to etanol nebo izopropanol. Takže to jsou vlastně se vetře na ruce a po pár sekundách, samozřejmě je lepší aspoň 30 sekund, ten virus je už neinfekční. Samozřejmě na povrchy je také ideální vlastně přípravek na bázi sava, chlorna sodný, kde je aktivní chlor, který vlastně velmi účinně inaktivuje nejen teda viry, ale i spoustu dalších patogenů. Dají se používat i jiné, v poslední době se hodně uvádí ultrafialové záření, samozřejmě to je vlastně škodlivé, ale může se používat ultrafialové záření C, které je méně škodlivé. Další možnost je samozřejmě ozon, ale samozřejmě také je nezdravý, takže se vlastně ta místnost musí vyfumigovat tím ozonem bez přítomnosti lidí. To je další možnost, jak účinně ten virus inaktivovat. Jak dekontaminovat roušky. Bohužel ty jednorázové chirurgické roušky, už jak je ten název, jsou jednorázové a je opravdu nejlepší ji sundat a zlikvidovat. Protože když si ji dávám, tak si předtím umeju ruce, ale pak na ní vlastně můžu šahat. Když ji nandávám čistou, mám čisté ruce, můžu si ji upravit ideálně před zrcadlem, aby držela na nose a nebyla pod nosem. Pak samozřejmě, jak začne vlhnout, tak ztrácí tu účinnost. Správně, jak si ji sundáme, měl bych ji vyhodit. Na druhou stranu jsou celkem účinné ty bavlněné, které vlastně se dají používat vícekrát. Samozřejmě mezi jednotlivými použitími musím vyprat minimálně 60 stupňů. Ten čas od 30 minut by mělo stačit. Samozřejmě tam jsou i detergenty a další věci, které napomůžou, že vlastně opravdu ten virus zničíme, a jestli ho pak vlastně vyžehlíte tu roušku horkou žehličkou, tak vlastně taky ještě tomu pomůžete, že kdyby tam něco náhodou bylo, tak se to dále vlastně zinaktivuje, zlikviduje. Ty respirátory nic nezkoušíme do mikrovlnky, že jsou tam nanovlákna, aby jsme si zničili jak ten respirátor, tak i asi mikrovlnku. Jsou možnosti, které většinou normální člověk nemá, ale samozřejmě, kdyby mohl použít ten ozon, kdyby mohl použít, jsou vlastně třeba netermální plazma a takovéhle přípravky, které vlastně dokáží průmyslově dezinfikovat povrchy i tady těch respirátorů. Samozřejmě respirátor vydrží díl, ale jsou samozřejmě psaný nějaký vícerázové, tak je k tomu většinou návod, jestli se může právě použít nějaký přípravek na bázi alkoholu nebo nějaký jiný prostředek, který byl validovaný, a máme jistotu, že nepoškodíme prostupnost toho respirátoru. Jsme dělali pokusy a virus opravdu 65 stupňů za 10 minut, ten virus už je neaktivní. Ale to je samozřejmě v ideálních podmínkách laboratoře,
Tam byste museli mít jistotu, že ta trouba se třeba dá na 70 stupňů a necháte to tam, tak si to prostoupí s tou rouškou hezky nebo tím respirátorem, tak by to mělo zlikvidovat nebo zinaktivovat ten virus. Co se týče očkování proti chřipce, tak obzvláště tento rok je to opravdu důležité. A to je vlastně z toho důvodu, že vidíme, že tady ta epidemie SARS-CoV-2 viru bude probíhat současně s naší roční chřipkovou epidemií, nebo když vlastně chřipka je v Čechách vždycky většinou v zimních měsících. Bude se těžko odlišovat, jelikož ty symptomy, ty příznaky těchto dvou onemocnění jsou velmi blízké. A samozřejmě to bude zatěžovat ten celý systém, když vlastně lidi i se slabou chřipkou nebo slabým onemocněním budou chodit k doktorovi a nechat se testovat na SARS-CoV-2. Je opravdu velmi záhodno se nechat tento rok oočkovat na chřipku. Aby jsme mohli pracovat s viry, tak se musíme dobře zabezpečit. Viry rozdělujeme podle biologického rizika do 4 stupňů, 1, 2, 3, 4. S tím biologickým rizikem 1 to jsou například nějaké viry, které vlastně ani nepůsobí nemoc u lidí, například psí žloutenka. V tom biologickém stupni 2 to jsou viry, proti kterým třeba nezpůsobují ta závažné onemocnění, anebo máme účinnou léčbu, máme vakcínu, ať to může být třeba žloutenka typu A, může to být chřipka. V té kategorii číslo 3 tam například patří ten SARS koronavirus 2, ale jsou tam i HIV a další viry, většinou tedy viry, proti kterým teďka nemáme žádnou vakcínu a nemáme účinné léčivo a často mohou končit smrtí. Samozřejmě ten stupeň 4, to jsou ty viry, které způsobují nejhorší onemocnění, ať je to například ebola nebo virus pravých neštovic. Aby jsme se tam mohli vlastně s těmi viry pracovat, musíme uspůsobit laboratoř tak, aby jsme mohli bezpečně s nimi pracovat. Proto zase si ty laboratoře rozdělují podle úrovně technického zabezpečení úplně stejně 1, 2, 3, 4. Když máte úroveň technického zabezpečení 3, tak můžete pracovat se SARS-CoV-2, ale ne s ebolou. V našem ústavu máme právě takovou laboratoř, která je teda z úrovní technického zabezpečení 3, která nám dává možnost pracovat se SARS-CoV-2. Samozřejmě předtím, než začnete nebo můžete vůbec začít pracovat s tímto virem, musíte získat povolení, jelikož tento virus spadá mezi vysoce rizikové, tak to povolení udává Státní úřad jaderné bezpečnosti, který má odbor biologických zbraní. Od něj musíte získat samozřejmě svolení, musíte mít tu laboratoř uspůsobenou tak, že v ní můžete pracovat, to zase umožní hygiena, která vám dá povolení pro práci v riziku stupně 3. Takže aby jsme mohli pracovat například se SARS-CoV-2, musíme být plně zabezpečeni z hlediska osobní ochrany. Proto v našem ústavu máme tady to vybavení, je to jednak speciální obuv, na který se dají návleky, máme celkový overall i s kapucí, používáme dvoje rukavice a ještě máme vlastně ventilační jednotku, která přes HEPA filtr poskytuje čerstvý vzduch a vlastně chrání nás před potenciálním aerosolem, který by mohl vzniknout. Zabezpečení té laboratoře, která je z úrovní technického zabezpečení 3, je důležité, že vlastně celá ta laboratoř je neustále v potlaku, takže vlastně nic s ní nemůže uniknout. Veškerý odpad pevný je autoklávován a samozřejmě kapalný odpad je sveden do vlastně takzvaného sterilizačního zařízení, kde se pak působením SAVA vlastně zlikviduje veškeré potenciální infekční organismy.
Veškerý pevný odpad je dekontaminován v zařízení, které se nazývá autokláv, kde za vysoké teploty 135 stupňů, to vlastně tlaková nádoba, kde se vlastně likviduje veškeré infekční patogeny. Aby jsme vlastně ten virus pak mohli do laboratoře získat, tak jsou několik možností. Když máte všechny povolení, tak si ho vlastně můžete vyžádat z nějaký jiný laboratoře, která má povolení na vývoz SARS koronavirus 2. V našem případě bylo jednodušší získat vlastně biologický vzorek, jelikož kolem nás je spousta pozitivních pacientů. Z obyčejného výtěru nosohltanu můžeme velmi snadno vyizolovat tento virus a ten virus se celkem jednoduše množí například v opičích ledvinových buňkách, kde si ho můžete namnožit, abyste pak mohli v našem případě testovat různé látky, které doufejme budou účinné proti tomuto viru. Naše skupina virologie se v poslední době koncentruje na testování látek, které by dokázaly zainhibovat, teda vlastně potlačit SARS koronavirus 2. Jak to testování vlastně těch látek probíhá? Jsou to jednak látky, které už jsou i dostupné, jsou to teda vlastně nějaká i léčiva, která víme, že fungují proti jiným chorobám. Je to takzvané vlastně znovu upotřebení těchto látek, což by samozřejmě bylo nejrychlejší, jak získat nějakou látku, kterou bychom mohli okamžitě použít. Druhou vlastně takovou skupinou látek, které zde testujeme, jsou látky, které byly vyrobeny nebo syntetizovány na půdě Ústavu organické chemie a biochemie v průběhu spousty let, které jsou v takzvané knihovně látek, které vlastně my najednou testujeme. Máme zde robot, který vlastně napipetuje velmi malé množství látky na mikrotitrační 384 jamkovou destičku. Do té jamky pak dáme buňky a pak inkubujeme hodinu v inkubátoru, přidáme virus a inkubujeme přibližně 3 dny. Poté se pomocí asi tak 2 základních metod díváme, jestli ta látka, kterou zkoumáme, dokáže zamezit šíření toho viru, toho SARS koronavirus 2. Máme vlastně takové 2 základní metody, jelikož ten virus dokáže tu buňku ničit, má na ní cytopatický efekt, vlastně ji, dá se říct, jako zabije. Takže vlastně my koukáme, jestli ta látka, kterou zkoumáme, dokáže tu buňku zachránit. A to pak dokážeme měřit v takovém přístroji, který vlastně měří, kolik těch buněk je živých, který metabolizují takovou barvičku a čím víc se ta barvička zabarví, tím víc buněk je živých. Máme i druhou možnost, to je takzvaná imunofluorescence. Zde se zase koukáme, že máme protilátky proti tomu viru, který dokážou té buňce ukázat, v které buňce ten virus je. Když ho ta látka zainhibuje, ten virus nevidíme nebo ho vidíme velmi malé množství. K tomu nám se slouží například fluorescenční mikroskop, kde pak vlastně vidíme opravdu okometricky, jestli ta látka funguje nebo ne. Jak jsme otestovali tu naši celou knihovnu, tak to se provádí na buňkách, které jsou opičí ledvinové buňky, aby jsme vlastně ukázali, že ty inhibitory, ty látky fungují i v lidských buňkách, tak se chystáme nyní testovat tyto látky pomocí buněk, které jsou plicního epitelu a epitelu tlustého střeva. Už jsme otestovali asi 7000 látek z knihovny UOHB. Máme zde i několik látek, které vykazují inhibiční schopnosti. Tyto látky dále zkoumáme. Samozřejmě cesta k léčivu je opravdu dlouhá a trnitá a může trvat i 10 let.